Tak dejme si, přátelé, třetí díl toho videa, kde Rusko popírá to, co se stalo údajně podle ukrajinských médií v Buči, že to bylo prostě nahrané divadlo pro světový tisk, aby nějak vlastně to zapůsobilo i na domácí scénu, na obyvatele Ukrajiny, aby souhlasili s válkou proti Rusku, s pokračováním boju, tedy nikoli v příměří, nikoli v mír, tak jak navrhovali ty dokumenty, nebo navrhoval ten dokument, ta dohoda z Istanbulu, že? Ale aby se prostě posílila morálka a odhodlání Ukrajinců bojovat proti Rusku. So, what we have just seen here is a tak to, co jsme tady právě viděli, je selfiečko renomovaného neonacisty a jeho podporovatelů, nebo teda protiruské video proti Rusku a jeho podporovatelům, tak je to správně. A slyšeli jste přímý rozkaz ukrajinského velitele střílet na civilisty, kteří nemají modrou pásku na paži. To perfektně vysvětluje to, jak ti civilisté měli, ty takzvaně zavraždění měli bílé pásky. To znamená, to vysvětluje dobře, proč byli mrtví ti civilisté s bílými páskami, protože bylo nakázáno, že ukrajinským vojákům střílet všechny, kteří nemají modré pásky. Tak pokud to není ještě kouřící zbraň, tak co to je? A náhle po vstupu ukrajinských sil tak najednou ukrajinská a západní média začala vysílat do světa videa, fotografie několika mrtvých, takzvaně mrtvých civilistů v civilních šatech. Tak jaká je to koincidence, jaká je to souvislost, vidíte, s tím, že video před několika dny ukazovalo úplně něco jiného. Tedy v tom městě Buča. Tedy před několika dny žádní civilisté mrtví na ulici po odchodu ruských vojsk, ale až po 2 dnech. Po kolika? Po 2. Po více možná. Tyto otázky, nebo tyto snímky, promiňte, nahrávky okamžitě vyvolaly pochybnosti mezi experty. Za prvé bylo to několik těl filmovaných z několika stran. Ne tedy tisíce a stovky nebo stovky a tisíce těl, jak to uváděl kyjevský režim. Za druhé, ukrajinští propagandisté poslali západním médiím prohlášení, že tato těla leží na ulicích Buči od 11. března. Ale počasí v Buči bylo horké v této době, říká Dmitrij Poljanský, to je teda ruský první zástupce stálého představitele Ruska v OSN. Ale těla nemají žádné známky rozkladu. Navíc nejsou tuhá a je tam krev, čerstvá krev na některých z nich. Což není možné, pokud byli zabiti 1 nebo 2 dny předtím. Tak jedna nesrovnalost je tady další. Těla byla špinavá, ačkoliv tam pršelo několik dní.
Yet the cloth used to tie their hands was visibly. A tedy to oblečení, které bylo použito na svázání jejich rukou, Pristine white. Bylo tedy bílé, jo? Ty části byly bílé, krystalicky čisté bílé. Jediným možným vysvětlením proto je, že ta těla byla jim svázány ruce nebo nohy těsně před filmováním těchto záběrů. To support the political narrative. Jo, aby byl podpořen ten politicky zaměřený příběh. Last, but definitely not least, many bodies. A nakonec, ale rozhodně ne úplně jako naposledy, jako poslední věc, had white cloth around an arm or leg. A sign. Měli tedy bílé části, bílými jako oděvy, částmi oděvu svázány ruce a nohy. Used by the Russian armed forces to identify friendlies. Což ale byly součástí obleku, aby identifikovali jako přátelské osoby pro Rusy. Jo. S bílými částmi, tedy oděvů. No. Říkal cloth, čili neříkal páska nebo něco takového, části oděvu. No. Neumím to jinak asi vysvětlit, když to není vidět přímo na videu někde. In contrast to the pristine ribbons tying their head. V kontrastu s těmi páskami, tady říká stuhami, páskami, These pieces of cloth, kterými byly svazovány v ruce, tak tyto části oděvu were visibly dirty from days of byly viditelně špinavé, rain, suggesting protože pršelo. That people were wearing them at the time of death. Takže to mělo vypadat jako, že je měli už svázané v čase smrti, že jo, ty ruce, nohy. It is also a known fact that Ukraine used Je také známý fakt, že Ukrajina použila different sign, a blue cloth or tape to identify their friendlies. Modré pásky, aby identifikovala tedy svoje přívržence, tedy ukrajinské přívržence. Looks fishy, doesn't it? To vypadá divně, ne? And if I add to this that there are witnesses on A když přidám k tomu, že tam byli svědkové, how this false flag operation was committed. I add to this that there are witnesses on how jsou tam tedy svědkové, kteří byli svědky těch falešných operací. How this false flag operation was committed. Operací pod falešnou vlajkou. One of them is the French writer Adrien Bouquet. Jedním z nich je francouzský spisovatel Adrien Bouquet, who visited Buchi in April and witnessed this provocation. Který byl v Buči a byl svědkem těchto provokací. Byl tam v dubnu. Unfolding. Když se tedy objevili nebo vyráběli. Bodies brought from different places and piled together on the roads to create the appearance of mass killings. On byl svědkem toho, zřejmě, jak se tam přesunují ta těla z jednoho místa na druhé, aby to navodilo dojem masových zabíjení. He's joining us today to tell the story of events in Buchi. On se k nám přidá, aby vyprávěl ten příběh z Buči, tedy francouzský spisovatel. Please, Mr. Bouquet, the floor is yours. Tak pane Bouquet, jo, tak jmenuje se Bouquet, tak mikrofon je váš, no místo tady je vaše. You have the floor. A Adrien Bouquet, tady je vlevo dole. Monsieur Bouquet, vous avez la parole. Mr. Bouquet, you have the floor. Please take the floor. Tak, pane Bouquet, tak začněte. Nějak se mu to nedaří.
Monsieur Bouquet, vous nous entendez? Mr. Bouquet, can you hear me? Můžete mě slyšet, pane You have Bouquet? the floor. C'est à moi? Já musíte Is it zapnout. my turn? Jo, mám Yes, you have pokračovat? the floor. Ano, pokračujte, jste na řadě. J'attends la confirmation. Je vous le confirme, s'il vous plaît. I'm awaiting confirmation. You'll have confirmation. Very well. Thank you. Good morning. Tak máte potvrzení, dobré ráno, Good afternoon, everyone. nebo dobré odpoledne. Thank you for listening to me today. My name is Adrienne Děkuji, že mě slyšíte, moje jméno je Adrien Bouquet, Bouquet. I'm a French national jsem Francouz and I'm a former serviceman in the French military. a já jsem bývalý voják ve francouzské armádě. In March and in April V březnu a dubnu 2022, roku 2022 I went to the to Ukraine through the Polish border, and I worked jsem přijel na Ukrajinu přes polskou hranici a pracoval jsem with doctors and nurses s lékaři a sestrami, to help provide care for the refugees. abych poskytl péči utečencům, uprchlíkům. Let me just clarify refugees. Abych objasnil ten pojem uprchlíkům. I did not in any way take part in the war, either V žádném případě jsem se nezúčastnil války nebo válečných operací on the Ukrainian or the Russian side. na ukrajinské nebo ruské straně. I simply came to assist refugees. Unfortunately, Prostě jsem jenom přijel, abych pomáhal uprchlíkům. when I arrived in Ukraine, Na neštěstí, když jsem přijel na Ukrajinu, the Ukrainian army came up to us, more přišla k nám ukrajinská armáda, specifically the Azov unit, konkrétně jednotka Azov. just to spell things out. I was dealing primarily with medication, aby nás tedy si vyhnala. No tak myslím, že aby jako nás odtamtud vyhnali, já jsem měl na starosti medikaci, to znamená předepisování léků nebo rozdávání léků. and my task was to set up kits and to bring them in Můj úkol byl dávat dohromady ty sady lékařské to the Ukrainian hospitals for distribution. a doručit je ukrajinským nemocnicím pro distribuci. We were intercepted a number of times Byli jsme jako zastavení mnohokráté, zachyceni by the Ukrainian army asking for that ukrajinskou armádou, jsme byli tedy zachyceni, zastavení a oni žádali ty léky od nás. medication when the medication was to be used for children. Just Když mělo být to použito pro děti, nebo to zdravotnické vybavení, nebo ty léky. for children. On a number of occasions we came across the Azov unit of the Několikrát jsme prošli skrze tedy území jednotky Azov, Ukrainian army, and around the 4th of April, and I may be asi 4. dubna, mistaken by 1 or 2 days, let me just say that tak doufám, že se nemýlíme o více než 1 nebo 2 dny, in passing, but around the 4th of April, we ale okolo 4. dubna jsme were in the outskirts of Kiev, and these byli na předměstí Kyjeva. Azov units approached us. A tam k nám přišli vojáci jednotky Azov They came towards us, and they asked us to follow them. a požádali nás, aby jsme je následovali. A number of soldiers climbed into our vehicles. Takže spousta vojáků nebo několik vojáků se vyšplhlo do našeho vozidla And we headed towards Buči. nebo našich vozidel a směřovali jsme k Buče. When we arrived in the suburbs, Když jsme přijeli na předměstí, we were checked at a number of checkpoints, but tak nás kontrolovali na větším počtu nebo několika checkpointech. as we were medical volunteers,
protože jsme byli dobrovolníci, lékařští. We were not searched or checked because we were with Azov soldiers. Takže my jsme ale nebyli kontrolováni, protože jsme byli společně s vojáky Azova. We were allowed through without our passports being checked or even our Takže jsme byli puštěni bez toho, aby byly kontrolovány naše pasy nebo dokumenty. vehicles being searched. Nebo auta. Kontrolována auta. We came to the outskirts, the eastern suburbs of Buchi. Přijeli jsme na východní předměstí Buči. And we saw vans which had corpses inside of them. A tam jsme viděli dodávky, které byly naložené mrtvými těly. And these corpses were being unloaded on the roadside and on A tato těla byla vykládána podél silnice, the sidewalks. na chodnících. So there were individuals dressed as Ukrainian military and some dressed as civilians. So these Jo, takže tam za účasti ukrajinské armády a ukrajinských civilistů corpses were unloaded and placed on the sidewalks and on the roads. Takže těla byla vykládána, umísťována na chodníky a na okraji silnice. We found that strange, but Zdálo se nám to divné, we continued on our way. ale pokračovali jsme v cestě. And then we came to the center of Buchi, A pak jsme přijeli do centra Buči, where there were in point of fact a number of trucks that had been burned kde jsme viděli spoustu jako nákladáků, které byly spálené. out, and there were corpses here and there. Armored vehicles had been Tam byly opět těla tam a jinde a obrněná vozidla set on fire, but byla zapálená. here again we saw refrigerator trucks. A pak jsme také uviděli mrazící, chladící vůz, nebo vozy. And once again, they were unloading corpses on the sidewalks and A opět vykládali těla mrtvá z těch chladících vozů na chodníky a okraje silnic. on the roads. At that point in time, let me just point out that there was no Ale nechte mě zdůraznit v tom čase, že journalist in the city. The city had been completely closed by the Ukrainian military. zdůrazňuji, že město bylo úplně uzavřeno ukrajinskou armádou. And we went through with the Azov units. A my jsme prošli společně s jednotkou Azov. So I asked an Azov serviceman, why are these corpses being placed on the sides of the A já jsem se ptal jednoho z těch Azováků, proč ta těla jsou umisťována tam na chodníky a vedle, nebo na ulice. roads, and who are these people? A kdo to jsou? And the answer was that these are individuals who had A odpověď byla, že to jsou individua, která passed away, who had died in the northeast of Ukraine. He did not zemřela na severovýchodě Ukrajiny. clarify where exactly. Nebylo stanoveno přesně kde. That's the answer I was given, that these are corpses that Takovou odpověď jsem dostal, to jsou těla, come from the northeast. která pocházejí od severovýchodu Of Ukraine. Ukrajiny. I found that very shocking and strange. It was odd that these bodies from another city were Považoval jsem to za šokující a jako cizí, jo, děsivé. now being unloaded on the roads and sidewalks here. We couldn't understand. Jo, připadalo mi šokující, že těla někde převáží od někud a tady je rozmísťují po ulicích. Can you hear me? Můžete mě slyšet? Yes, Ano, I hear ano. you. I'm sorry, there's some interruption. Bylo tam nějaké přerušení, sorry. Vyslyšíme, ano. Максим, вы меня запустите, да? Tak to je další díl toho videa.